Tuto bakalářskou práci jsem vedl, pardon, jsem dělal pod vedením mého kolegy, který v Brně také školí Anama Patonech, Radima Štampacha. A v podstatě to téma jsme vykopli ve vrcholící pandemické situaci, kdy všichni seděli doma a nedalo se prakticky skoro vůbec nic dělat, takže to bylo velmi aktuální téma. Krátce k tomu, co je to humanitární mapování. Předpokládám, že ne všichni jste s tím seznámeni. Humanitární mapování, tak jak ho budu popisovat, tak je dobrovolnické mapování pomocí OpenStreetMap, respektive zanáší se údaje do OpenStreetMap. A je to v podstatě pořádají se akce, takzvané mapatony, při kterých se tito dobrovolníci setkávají a společně mapují. Tyto mapatony akce mají kromě nějaké výměny zkušeností také poměrně důležitou socializační roli, bych řekl, protože to samozřejmě není celý čas jenom o mapování, ale člověk si tam může popovídat pro nějaké slovo a zjistit například nějaké novinky z oboru, protože se těchto akcí účastní i například gisáci, kartografové či jiní geografové. A právě příchod pandemie COVID-19 tento režim naprosto zbořil. Řekl bych, že naprostá většina humanitárního mapování v tom projektu Missing Maps stojí právě na mapatonech. Většina lidí mapuje v rámci mapatonu a doma si mapování většinou nezapne. Proto, když přišla pandemie, přestali se konat kontaktní akce, tak nastal velký problém a bylo potřeba se přetransformovat do online prostředí. Jak je to ale s digitálním dobrovolnictvím ve světě? Kolem přelomu milénia tak došlo k výraznému boomu internetu, počítače byly mnohem dostupnější, internet byl čím dál zaváděn na více adres a proto se začalo i s digitálním dobrovolnictvím. Začalo se například s počítáním ptáků nebo nahlašováním poruch či rozbitých zařízení v rámci města místním samosprávám. A nebo také začal kolem roku 2002 známý projekt na distribuci výpočetního výkonu, kdy vědci mohli skrze dobrovolníky počítat nějaké své úlohy, například hledání mimozemských signálů v roji dat, tak na počítačích dobrovolníků, kteří jim takto darovali výpočetní výkon. S mapami do té doby se příliš nepracovalo ve světě digitálního dobrovolnictví, respektive velmi málo. A toto se změnilo při zemětřesení na Haiti v roce 2010, kdy dobrovolníci z OpenStreetMap začali mapovat v podstatě hned, jak nastalo zemětřesení, tak během pár hodin začali mapovat celý ostrov a během pár dnů byl kompletně zmapovaný, což výrazně přispělo k záchranným operacím na ostrově po zemětřesení. K tomu se váže i vznik Humanitarian OpenStreetMap týmu, který vznikl krátce po tomto zemětřesení, protože si dobrovolníci řekli, nebo lidé z OpenStreetMap řekli, že to je vlastně docela dobrý nápad mapovat zranitelné oblasti světa, když se tam něco stane. Ta síla je v těch datech, můžeme pomoct při záchranných operacích a můžeme zachraňovat skutečné životy. O pár let později, v roce 2014, vznikl projekt Missing Maps, který se zaměřuje na preventivní mapování. To znamená, že mapuje oblasti ještě dříve, než se tam nějaká katastrofa stane. Jsou to oblasti, kde například hrozí nějaký vojenský konflikt, typicky občanské války v Africe, nebo se zde často šíří různé nemoci. Takže tyto data máme již dopředu nachystána a můžeme je využít hned, jak nějaká přírodní katastrofa nastane. A s tím se váže, že nejvíc mapérů, nejvíc dobrovolníků pracuje během probíhajících krizí. Je to vždy, když je zemětřesení, když je nějaký hurikán, když vypukne nějaká pandémie, tak v tom počtu těch mapérů dojde k obrovskému píku a lidé začínají mapovat. K tomu používají platformu tzv. Tasking Manager, který sdružuje jednotlivé projekty pod různými humanitárními organizacemi, jako je Červený kříž, jako jsou Lékaři bez hranic a další. A zde se vlastně může mapovat systematicky daná oblast, která i po zmapování například validována, takže ty data jsou poměrně spolehlivá. V Česku a na Slovensku nahoupla, řekněme, ta česká komunita na tu velmi aktivní vlnu. Patříme k nejaktivnější komunitě v rámci Missing Maps vůbec.
A patříme i také k relativně brzkým následovníkům těch celosvětových mapatonů. První mapatony byly v roce 2014 v těchto městech Londýn, Jakarta a tak dále a byly to takzvané lunch events. Ve stejný čas se po celém světě odehrávaly společné mapatony. V roce 2016 začala v České republice Praha, postupně se přidalo Brno, Olomouc, o rok později následovala Bratislava a slovenskou pobočku Missing Maps nebo komunitu musím pochválit za to, že se povedlo uspořádat i mapaton v Srbsku v Niši, což je ta fotka vlevo nahoře. Takže česká a slovenská komunita je opravdu velmi aktivní a cenou složkou v Missing Maps. To by bylo k úvodu. Co byly mé cíle práce? Zjistit, jaké jsou nové podmínky online prostředí, do kterého se během pandemie mapatony překlopily. Jaká byla proměna mapatonů během pandemické situace? Zda se nějak změnily počty lidí, co na ty mapatony chodí a jaké faktory na ty počty participantů v podstatě působí. A v neposlední řadě také vyhodnocení výkonnosti dobrovolníků. Zda před pandemií dobrovolník zmapoval více než během pandemie při online režimu. Tady jsou cíle práce pouze ve dvou vědeckých otázkách, které jsem si kladl. A abych tyto data, abych mohl tyto závěry zjistit, nějaké závěry zjistit, tak jsem potřeboval si sbírat data. Proto jsem se sbíral data od koordinátorů z Prahy, Brna, Olmouce a Bratislavy, což byly ty největší města, na které jsem se zaměřil, měli dostatek dat, měli dostatečně dlouhou historii na to, aby bylo co porovnávat. A od nich jsem získal anonymizovaná a neanonymizovaná data. Anonymizovaná v podstatě v podobě uživatelského jména v OpenStreetMapách a zda se na daném mapatonu vyskytoval a neanonymizovaná v podstatě z registračních formulářů. Takže musel jsem podepsat nějaké prohlášení, musel jsem ty data anonymizovat, abych je mohl použít ve výzkumu. Pro správné vyhodnocení mapatonu, kolik se toho vlastně zmapovalo a kolik zde bylo lidí, tak musím znát několik informací. A to sice datum konání mapatonu, začátek, konec mapatonu, název mapatonu, město a hostující prostory, počet registrovaných účastníků a mapované projekty. V podstatě nic nebyl tak velký problém získat až na mapované projekty. Ty data, co jsem získal od organizátorů, tak byly většinou velmi podrobné, ale mapované projekty především u starších akcí chyběly. Proto jsem se musel ponořit do hlouby fotogalerií a řekněme nějakých sekundárních zdrojů a musel jsem ty čísla projektu zjistit. Naštěstí tím, jak ta dobrovolnická komunita funguje, tak je dostatek fotek, dostatek různé dokumentace ze sociálních sítí a podařilo se mi dohledat pro jednotlivé mapatony čísla projektů. Pokud se mi to nepodařilo s fotografií nebo z nějakých nástrojů pro organizaci těch mapatonů, tak jsem k tomu použil nástroj 8ča, což je v podstatě nástroj pro, řekněme, hlídání dat v OpenStreetMap, dá se pomocí nich i nějak pokročilej validovat. A já jsem to použil právě ke zjištění toho čísla mapatonu. Vzal jsem uživatelská jména s vysokou mírou participace na předchozích mapatonech, většinou se jednalo o organizátory mapatonů a ty jsem vyfiltroval. V nástroji jsem zadal jejich jména, zadal jsem čas konání mapatonu a zde vlevo mi v podstatě vyjeli change sety, sady změn, které ti uživatelé během dané doby nahráli. A u spousty z nich se zhodovalo číslo projektu ve stejné časy, tudíž se dalo předpokládat, že byli na mapatonu a že to bylo to číslo projektu, které se na daném mapatonu mapovalo. Z čísly projektu jsem mohl již k vyhodnocování přistoupit nějak dále a on je rozdíl mezi počtem registrovaných lidí a lidí, kteří se skutečně zúčastní dané akce. Proto ať jsem měl registrované účastníky, potřeboval jsem zjistit skutečnou participaci na akcích. K tomu jsem použil další nástroj, který se jmenuje Mapaton Dashboard, kde když zadáte číslo projektu, zadáte čas, tak vám vypíše počet lidí, kteří se Mapatonu účastnili, respektive kteří v danou chvíli mapovali v dané oblasti na daném projektu a počty budov, které zmapovali, případně land use či cesty.
Bohužel, jak už to bývá, tak během psaní mé bakalářské práce se vyskytl vhodnější nástroj, který byl vydán pár měsíců po zahájení mé práce, ale pokračoval jsem s Mapatonem, s dashboard Mapatonem, protože jsem chtěl mít tu metodiku. Nicméně dneska už je dostupný nástroj 8 Galaxy, který má mnohem podrobnější statistiky, je rychlejší a dá se k němu například přistupovat i přes API, nemusí to tam člověk manuálně vyklikávat, takže by se ta práce dala velmi urychlit a značně automatizovat. Když jsem získal jména uživatelů, počty budov a tak dále, tak jsem potřeboval vyfiltrovat ty dané uživatele. Mohlo se totiž stát, že v danou chvíli, kdy probíhal v Česku nebo na Slovensku Mapaton, tak mohl probíhat i Mapaton na druhé straně světa a mohli se mi v podstatě ty výsledky zkreslovat jinými uživateli, kteří skutečně na tom Mapatonu nebyli přítomní. Já jsem se zaměřoval na české a slovenské Mapatony, kde ještě bylo dané specifikum, že některé Mapatony byly anglické Mapatony, byly to často firemní Mapatony, například ve firmě Kiwi a tak dále. Takže tam, řekněme, byl tím oficiálním úředním jazykem byla angličtina a bylo potřeba tyto Mapatony tedy nějak vyfiltrovat. Základní přístup k nějaké filtraci uživatelů OpenStreetMap je takový, že se porovnávají jejich changesety. Například místo, ve kterém uživatel vytvořil svůj první bod, udává jeho lokalitu. Tohle platí, pokud se jedná o člověka, který mapuje své blízké okolí. Bohužel ani jednu z těchto metod, které jsou zde uvedeny, jsem nemohl použít, protože většinou, když člověk přijde na Mapaton a chce mapovat, tak svůj první changeset nebo většinu svých vytvořených changesetů udělá například ve středu Afriky nebo na Blízkém východě. Tudíž tyto metody nešlo použít, ale jsou doporučované mnohými studiemi, které se zabývají právě OpenStreetMap a jejich dobrovolníky. Proto mě napadlo, že bych k tomu mohl využít jazyk. Konkrétní jazyk editoru, jelikož je to jedno z metadat, které se při nahrávání chainsetu schovává. Zde jde vidět, že u editoru, takže kromě verze editoru a jakého editoru, tak vidím i jazyk, respektive lokalizaci daného programu. Není to jazyk uživatele, lokalizace daného programu. A pracujeme s předpokladem, že daný uživatel používá program v lokalizaci, která je mu nejbližší. Takže buď v češtině a slovenštině, řekněme u těch českých a slovenských mapatonů, anebo v angličtině u firemních mapatonů. A jelikož už jsem měl seznam všech účastníků, tak bylo velmi jednoduché získat jejich jazyk. K tomu jsem použil Python. Ono se prý o nás gisácích říká, že neumíme programovat, ale když něco chceme naprogramovat, tak to nějak dokážeme a myslím si, že to ilustruje velmi dobře tento krátký strip, který popisuje, jak ten kód asi může vypadat, proto jsem nedával ani náhled. Důležité je, že kód fungoval. A pomocí Pythonu jsem získával pro dané uživatele tak ty metadata o editoru a o jazyku uživatelů přímo z API OpenStreetMap, když nemusel jsem nic manuálně vypisovat. Následně jsem tyto data shrnul a pro každého uživatele si vytvořil řekněme tři hodnoty pro angličtinu, češtinu a slovenštinu. Z mých dat jsem vyřadil úplně dobrovolníky nebo participanty, kteří nepoužívali ani angličtinu, ani češtinu, ani slovenštinu, což může být samozřejmě problém, pokud například někdo používá němčinu, například z toho důvodu, že se v ní chce zlepšovat a to, že má počítač nastavený do němčiny, je jedna z cest, jak si němčinu procvičuje. Na druhou stranu stále to byla jedna z metod, jak nejpřesněji ty uživatele vyfiltrovat. Takže pro české a slovenské mapatony jsem nechal pouze ty uživatele, kteří měli aspoň jednu z kolonek čeština, slovenština, ano. A pro firemní anglické mapatony jsem zanechal uživatele, kteří měli aspoň jednu ze tří kolonek, ano. A teď již k samotnému vyhodnocení.
Během pandemické situace došlo k adaptaci mapatonů a vznikly především dvě hlavní formy. Z prezenčních mapatonů vznikly online mapatony a hybridní mapatony, které probíhaly především ve volnějších fázích pandemie, by se dalo říct, nebo v uvolněnějších fázích, kdy bylo možné se setkávat, alespoň v nějakém omezeném počtu. A v podstatě část lidí byla připojena online a část byla dostupná na místě prezenčně. A potom také byly mid-month online mapatony, které se zaměřovaly na pokročilejší uživatele, ale jelikož byly velmi specifické a v podstatě pokaždé se mapovalo něco jiného, anebo se například nemapovalo ani pomocí JOSMu nebo OpenStreetMap, dělali se nějaké velmi specifické úkoly, tak tyto mapatony byly z vyhodnocení vyřazeny. Zabýval jsem se pouze těmi největšími. Během pandemické situace jsem zjistil, že participace mírně narůstala. Zde jde vidět mírné vlny při srovnání s počtem, řekněme, detekcí COVID-19, což tak nějak i koreluje s vládními opatřeními. Takže když byly vysoké přírůstky, tak hodně lidí se účastnilo online mapatonu, zkrátka byli zavřeni doma a měli na to čas. A mezi faktory, které byly zjištěny, tak bylo zjištěno, že je významný rozdíl mezi prezenčním a online mapatonem, co se týče počtu uživatelů, počtu dobrovolníků, počtu participantů. Online mapatonu se účastnilo výrazně více než prezenčních mapatonů. Opět je to dáno tím, že celá komunita mohla fungovat dohromady, lidé ze Slovenska se mohli připojit na český mapaton a naopak mohli se připojit lidé, kteří například žijí v pohraničí nebo v místech, kde se mapatony nepořádají a mohli s námi mapovat. Případně se připojovali i zahraniční mapeři. Tady vidíte také například normalitu rozdělení počtu participantů na všech mapatonech během pandemie. Vzhledem k tomu, že to rozdělení nebylo úplně normální, tak právě ty rozdíly mezi jednotlivými formami mapatonu jsem testoval pomocí Kruskal-Wallisova testu. Zde vidíme počet participací na mapatonech během pandemické situace. Je to velmi shodné s výsledky, které například zjistil Radim Štampach z Brna, že naprostá většina participantů nebo dobrovolníků navštíví pouze jeden mapaton. Je to opravdu drtivá většina a pouze, jak já říkám, pár statečných navštíví tři a více mapatonů. Většinou, jak je to šest a více mapatonů, tak se jedná o organizátory, kteří chodí na akce pravidelně. Vyhodnocení výkonnosti dobrovolníků jsem použil srovnání počtu zmapovaných budov před a během pandemické situace. Tudíž jsem počítal počty nahraných tagů Building Yes do databáze OpenStreetMap. Nenašel jsem žádné odborné články ani například na blogových příspěvcích, že by někdo vyhodnocoval mapatony tímto způsobem. Většinou byly vyhodnocovány pomocí počtu vytvořených bodů během mapatonu, což ovšem nedává příliš smysl, protože například, když tvoříte kruhové budovy v těch ID editoru nebo v JOSMu, ty představím když tak později ještě, tak používáte různé doplňky nebo nástroje, které vám ty body vytvoří automaticky, tudíž vám to může nadhodnocovat tu výkonnost těch dobrovolníků. Proto jsem počítal tagy pro jednotlivé objekty zmapované. A jak už jsem zmínil, na mapatonech posuzují dva typy participantů, a to ty, kteří jsou začátečníci, ty mapují ve webovém prohlížeči v ID editoru, a pokročilé mapery, kteří mapují v JOSMu, což je Java aplikace, kterou si může kdokoliv nainstalovat do počítače a nabízí více nástrojů a rychlejší možnosti editace. Opět jsem přistoupil k nějakému automatickému vyhodnocení pomocí Pythonu, jelikož se dalo, dá se říct, jednalo se už o big data, protože tam byly tisíce uživatelů, což se musí vynásobit ještě počtem těch mapatonů, což bylo lehce přes 100. Tak to vypadal výstup z mého skriptu, který počítal, řekněme, okurenci
jednotlivých editorů, takže jsem ty dobrovolníky rozdělil na začátečníky, nebo dal jsem začátečníky do té skupiny, kteří používali po celou dobu online a předpandemické situace pouze ID editor. Ti, co používali po celou dobu JOSM, tak byli jako pokročilí a ti, co například během pandemie nebo během sledovaného období předpandemické situace přešli na druhý editor, tak byli v kategorii ostatní, protože tam může být zkreslení, nelze je zkrátka mezi sebou dobře porovnávat, protože tam došlo k výrazné změně metodiky, jakou mapují. Tady opět pro jednotlivé mapatony lze vidět počty budov, počty tagů building yes. Já jsem skriptem sbíral prakticky všechny tagy, které uživatelé vytvořili, protože jsem chtěl zjistit, jestli například někdo nemapuje land use nebo nějaké další prvky. Většinou tyhle věci mapoval někdo, kdo na mapatonu nebyl a tyto data zmizely, jakmile jsem vyfiltroval účastníky podle jazyka. A jaké jsou mé závěry z vyhodnocení výkonnosti? Tak takové, že během pandemické situace se hodinový průměr počtu zmapovaných budov na účastníka u začátečníků zvedl o 19% a u pokročilých o 1,4%. Zde je ovšem problém s tím, že pokročilí mapeři jsou často i validátoři, kteří nové data nevytvářejí a pouze kontrolují již existující, tudíž nemapují nové prvky. A proto jsem vytvořil i také hodinový vážený průměr, který přikládá větší věrohodnost těm mapatonům, kde se nacházelo v dané kategorii více maperů. Tudíž tím se snažím eliminovat, řekněme, v tomto případě negativní vliv validátorů, kteří ponižovali celkový průměr. A u ID editorů prakticky podobné číslo 23% větší výkonnost maperu a u pokročilých 19%. Tudíž během pandemické situace došlo k výraznému nárůstu výkonnosti dobrovolníků. Pardon. Částečně tomu přisuzuju i to, že zkrátka dobrovolníci nebo lidé se neměli čas úplně bavit, nebo ty možnosti byly omezenější a věnovali se více mapování. Mé závěry z toho. Online mapatony podporují růst komunity. Není to jenom kvůli té výkonnosti dobrovolníků, ale i kvůli tomu, že se mohou setkávat právě dobrovolníci ze Slovenska, z České republiky, ze zahraničí a zkrátka vyměňovat si zkušenosti, bavit se o svých koníčcích, zájmech a tak dále. A proto i po skončení pandemické situace byly online mapatony zachovány, alespoň na nějaké částečné bázi, právě aby docházelo k lepšímu provázání komunity. A samozřejmě uvědomuji si nějaká metodická omezení svého výzkumu. Vycházelo to ovšem z toho, co bylo za dostupná data a v současné době vyvíjím jeden webový nástroj, který bude automaticky vyhodnocovat mapatony. Ovšem, jak už tomu tak bývá, tak ve škole i v práci je to hodně, takže tento projekt je teďka na vedlejší koleji, ale tak snad v následujícím roce a na něj bude více času. A už jenom velmi rychle, proč tohle vlastně všechno děláme? Proč je důležité zabývat se humanitárním mapováním? Protože už jsem také slyšel názory, že to není příliš, řekněme, sexy obor té geoinformatiky nebo kartografie. Tak je to z jednoduchého důvodu. Je to přesně ten styl tvorby map, kterou dělali kartografové, řekněme, v 19. 18. století, když to řeknu s velkou rezervou, protože mapujete z nezmapovaná místa. Ono i v Africe se dá najít kvalitní mapu, komerční mapu volně dostupnou, například z Google Maps, tady je například velké město, ale pak čím jdete čím dál více na venkov, tak těch detailů ubývá, až se dostanete například na to, že vesnice je zmapovaná pouze názvem. Proto je potřeba tvořit kvalitní mapy, které pomáhají humanitárním organizacím dělat kvalitní rozhodnutí a dobře distribuovat svoji pomoc. A někoho by také mohlo napadnout, proč se nepoužívají státní mapy. Přece i Afrika musí mít nějaké státní mapová díla. A ano, má. Jsou datové portály, ovšem tak to vypadá například datový portál Jižního Sudánu. Najdete tam pár excelovských tabulek, které jsou ještě například 10 let staré a s tím prakticky vůbec nic neuděláte.
Já vám děkuji za pozornost a kdybyste měli jakékoliv dotazy, tak buď teďka během 10 minut, anebo mi můžete kdykoliv napsat na uvedený.